Ahoj lidi, tady DJ Tommy Rogers. Zdravím vás ze slunné Ibizy, momentálně teda už zachází sluníčko, nicméně chtěl bych vás pozvat na 19.8. pátek na Trnkobraní, které ve Vizovicích. Budeme hrát na houseové stage, na stage Kiss Radia Publikum společně se španělským DJem a rezidentem Amnesie DJ Melesem Šmisem a máte se určitě na co těšit, takže 19.8. pátek Trnkobraní ve Vizovicích. Těším se na vás.